Pane prezidente, díl 48. A naším hostem je, jako vždycky, pan Václav Klaus. Dobrý den. Dobrý den. Já to řeknu. Potěšil jste mě před začátkem těsně pár vteřin. Viděl jsem seriál FL Věk, kde použili slovo sinekura. Já jsem nevěděl, co to je, musel jsem hledat. A vy jste to věděl z hlavy, jako jediný teda za posledních několik dnů každýho zkouším. Tak klobouk dolů. A já bohužel žádnou sinekuru nemám teda, ale asi bych si zasloužil. Sinekura. Necháme to tak, aby si naši diváci dohledali. Pane prezidente, před dvěma dny byl u vás v institutu Václava Klause na návštěvě premiér Maďarska pan Orbán. A mě by zajímalo zaprvé, jaké to setkání bylo a zda jste našli nějakou společnou řeč, zda jste hovořili o nějakých vážných a třeba i nevážných věcech a jak to setkání hodnotíte? No tak zaprvé, my se v mnoha věcech shodujeme a bylo tomu i tentokrát. On přišel rovnou ještě v takový rozlícený, to je možná silný slovo, ale neměl bych o něm říct nabušený náladě, ale prostě asi přišel zrovna z toho setkání té Vyšehradské čtyřky, kde se, myslím, velmi, velmi pohádali někteří s některými a on prostě přišel a jako by ještě pokračoval v tom stejném elánu. A já ho znám a viděl jsem ho mnohokrát, ale kolegové ty zírali, prostě ty nic takového od něj nečekali, že byl v takovém naprostém laufu, bych si to tak troufnul nazvat. Takže ta Vyšehradská čtyřka asi musela být docela bouřlivá. Ale protože on ví, že my se s ním na tyto věci shodujeme, tak my jsme se prostě nehádali. Tak to byl první závěr, který bych z toho udělal. A druhý závěr, kde on tak docela trefně komentoval něco u nás a někdo tam řekl, no tak vy tomu nějak rozumíte, tomu Česku nebo českému myšlení nebo český psíše nebo jak to nazvat prostě. A on říkal, že ho Česko vždycky zajímalo. A že se tím jako mladý zabýval. A teď si představte, že je určitě jediný světový významný státník, který s váma sedí bez jakékoliv přípravy a začne citovat jednotlivé věty z Formanovy Hoří má panenko a připomínat věty, jak tamtoho dědouška, který mu hoří chalupa, že musíme dát blíž, aby mu nebyla zima a tak dále a tak dále. Ne, to je znalost a blízkost našeho prostředí. On si pamatuje vědičku, když oni či by mu pomohli, když mu schořil ten dům, takže mu dali tu lísky o tom boli, jestli si na to někdo ještě pamatuje. A ten děduši říká, ne, já chci peníze, já nechci. Toto Orbán říká z hlavy bez jakékoliv připravenosti. To neznamená, že ten film pustil převčírem, než jel do Prahy na toto setkání. Naprosto úžasná věc. A my jsme teda na to reagovali a takhle. A on řekl, no já znám, co? My jsme generace, která četla Párala a já jsem milenci a vrazi, já jsem dokonce se jel jednou podívat do Ústí nad Labem, abych pochopil, jak ta mentalita mohla vzniknout a kde to tam je. No prostě to je úplně jako zjevení čistého nebe a já jsem mu říkal, no Viktore, to je neuvěřitelný, my taky nejsme úplní pitomci. Ale když jsem dostal před x lety Petefiho cenu, Šandor, já řeknu něco jiného. Petefiho cenu u vás v Budapešti, tak já něco vím o Petefim, ale přece jsem se musel podívat prostě do literatury, abych mohl pronést projev děkující za udělení Petefiho ceny, ale ten Orbán předvádí, že to umí, takže on se zabývá Ústím nad Labem a já jsem říkal, no my tak jako bychom si vzpomněli na nějaký klasiky, na Šandora Maraje třeba a tak dále, ale že bychom znali, já bych řekl průměrného socialistického
spisovatele, byť populárního a oblíbeného a chytrýho a bystrýho, ale párala, že by to byl důvod, aby to znal někdo v zahraničí. Nás to úplně fascinovalo všechny. Tak to byl ten dojem, ano, který na vás udělal. A teď nám řekněte, zda jste se bavili o nějakých vážných věcech, v čem teda vidíte tu schodu, anebo jestli jste... No, dobře, ale to, že nějaký světový státník zná párala a to je... Bereme, jak je, to jsme to, si řekli. Já myslím, že je, to je, to je vážnější než ty debaty o té Vyšehradské čtyřce. Myslíte? No, já si myslím, tak co jste si říkali dalšího? Ne, tak já myslím, že on ví a jasně zdůrazňuje, že pro něj ta Vyšehradská čtyřka není fráze, že on ví, že tyhle ty čtyři země mají něco prožitého společně, historii dávné, nedávné, včerejší, dnešní a tak dále. A že je tisíc důvodů pro to, aby spolu mluvili, aby spolu komunikovali, aby jedna nevylučovala druhou, aby prostě, když skončí české volby před, ono je to už 2,5 roku dneska, to je neuvěřitelné, tak aby okamžitě naši státníci vyjeli, naše paní Pekarová, Adamová, aby vyjeli a že bude muset přehodnotit tu Vyšehradskou čtyřku, to asi nemá cenu a tak dále, tak takhle on to nevidí. On se snaží, abychom nacházeli nějaký společný jazyk a považoval by za strašnou chybu, kdybychom tadyhle tu spolupráci prostě přišli. Takže to je hlavní dojem. Ono se velmi diskutovalo vlastně o jeho pozici uvnitř Evropské unie celkově. Máte pocit, že ten člověk si je jistý a že je pevný v kramflecích? No tak on je pevný v kramflecích. Přeci jenom jakýsi ústupek udělal teď nedávno, jo? Slovo, já myslím, on pevný v kramflecích je, ale pevnost v kramflecích není jenom názorová pevnost. Pevnost v kramflecích je, že za sebou má něco, on za sebou má většinu, ústavní většinu v Maďarsku. To se docela dá být pevný v kramflecích. Já když jsem jezdil na Vyšehradské čtyřky, tak vím, že jsem spíš říkal něco, co by nebyl většinový názor v Česku. Když jsem jezdil na NATO, no, tak jsem také říkal věci, které by tehdejší nejen opozice, ale já nevím, kdo nechtěl slyšet. Tak to Orbán nemá. To má obrovskou výhodu. A já bych tak nehodnotil příkře jako někteří naši komentátoři to, že ustoupil v tomhle nebo onom. No prostě vy sedíte mezi těma 27 nebo 8 potentátama, každý je stejný frajer a stejný silák a názorově sebevědomý člověk a tak dále. Všichni mají jeden názor a vy jste sám, který má názor jiný. To je prostě těžká věc. Já jsem na těchto zasedáních samozřejmě byl připraven, že řeknu tohle a tak dále, ale když dojde k tomu bodu, tak ještě obcházím to kolečko těch prezidentů nebo předsedů vlád a říkám, já bych tomu onomu, já řeknu tohle, to je naděje, že když já to rozehraju, že vy třeba zdvihnete ruku a řeknete, jo, to já považuji za docela dobrý a zajímavý a tak dále. No nemůžete fungovat jako naprostý exot, který říká věci, kterých ty ostatní jsou úplně pro ty ostatní úplně vyloučeno. Takže on může něco vyhrát, ale něco musí pustit, něco musí usoudit, že o to nestojí za to servát, protože stejně to prohraju a já nemůžu se s nima nepřetržitě hádat. No, pane prezidente, já velmi často, skoro denně, mluvím s některými například diváky XTV nebo našeho YouTubeového kanálu Xaver Live. Tu a tam také jezdím mezi občany, jako bych byl politik, víte, protože jsem často někam pozván. Ale často slyším v poslední době, že je tady Orbán v Maďarsku, že je tady Fico, který vyhrál na Slovensku, že volby nějak dopadly například v Nizozemí a v jiných zemích a k tomu ještě ty volební preference, které sledujeme v naší zemi. A lidé často říkají, nemáte pocit, že se něco mění obecně v této části světa? Nemáte pocit, že ta
společnost dospěla do nějakého, počkejte, já to dořeknu, bodu zlomu. A na ten případný bod zlomu se chci ptát, máte vy takový pocit? Já brzdím tato optimistická hodnocení a velmi, velmi bráním tomu, aby to nebylo anglicky wishful thinking, aby to nebylo to přání otce myšlenky, aby to skutečně byl popis té reality. Podívejte, myslím, že by se to velmi dalo popsat tím, co se tady odehrálo před 10 dny, nebo kolik to je, 10 dní. Já myslím, že ne víc. Co máte na mysli? To bylo 19. v pondělí, to znamená, že je to tak zhruba 10. No, jestli to není o týden víc. My natáčíme 29. února. Ano, tak 10 dní. Tak podívejte, já jsem vyjádřil velmi silnou podporu této věci. Myslím, že oni to všichni vědí, ale já, až se s nimi v příští pondělí setkám ve Větrném Jeníkově, ne, jak se to tam jmenuje? Trhoviště Pánov, ale my se k tomu dostaneme za chvilku, držme se teď toho. No ne, já chci říct, já jim budu říkat, vážení, bezvadný, a já jsem vás podpořil, ale ta akce také ukázala slabost té nespokojenosti, která v té české společnosti je, čímž brzdím tam nějaká ta optimistická prohlášení. Prostě já to cítím, my jsme tak o všichni opatrní, já se s tou nějak nevýjímám z toho, my jsme tak opatrní, že my nejsme schopni do něčeho bouchnout a říct něco jasně ne. Takže já mám pocit, že ještě nebuďme příliš naivističtí v tom, že se něco láme. Fakt, byl bych šťastný, kdyby to byla pravda, a kéž byste mě všichni vyvrátili a řekli, že se strašně mýlím. Kéž byste měli pravdu, a já si začnu sypat popel na hlavu a budu říkat, že už asi starý blbej, tak už to nevidím dobře, ale nejsem si jist. Překvapuje mě, co říkáte, protože vy říkáte pocit. Mám takový pocit. A pocit můžeme mít každý nějaký, to nám nikdo nevezme, ale přesto žiju v tom, že lidé jako vy vědí, že ta čísla jsou svatá. Dokonce se říká, že matematika nelže, Bůh ví, jestli to pravda. Ale já se ptám i na ta čísla. On vyhrál, ten Orbán. Teď já jsem myslel, že mluvíme o našich farmářích, nebo o Orbánovi teď. Ne, proto, abychom si rozuměli. Já jsem říkal, nechme farmáře za chvilku. Já teď jsem se ptal na ten bod změny nebo bod zvratu. Jo. Jak to cítíme v těch, Fico vyhrál, jiní vyhráli a teď vidíme naše průzkumy, kde fatálně vede Babiš. Tak není už jasné, že se něco mění komplet té společnosti v této části světa? No, já myslím, že průzkumům já opravdu moc nevěřím. Ty myslím, že jsou dělány cíleně a zaplaceně, a kdo zaplatí víc tomu organizátory průzkumu, tak dostane lepší výsledky, to víme všichni, a takhle bezostyšně. Dobře, Babiše beru zpátky, Orbán Fico. Takhle bezostyšně za námi v minulosti chodívali ty slavní tvůrcové těchto průzkumů. Orbán a Fico jsou obrovský výsledek a obrovský průlom, ale ukazuje se, že se ty hodiny přesýpají. Někdy jsme byli nadějí my, teď je nadějí zase někdo jiný. V jednu chvíli byla největším bolavým místem před nějakými 5 lety v éře Kisky a Čaputové bylo tím nejslabším místem Vyšegradské čtyřky, nepochybně Slovensko. Najednou se to všechno obrátilo a je naprosto nevidětní, že nejtrapnějším místem Vyšegradské čtyřky jsme my. Takže tohleto přesýpání, převalování se, to je realitou, a ježíš, kéž by to tak bylo. Já jsem před nějakou analýzu teď, jak to bezvadný v Rakousku a jak si bude FP volit, s kým bude dělat koalici po podzimních volbách. No, já bych byl velmi rád, kdyby to tak bylo. A u nás bohužel k šanci velkého průlomu já zatím nevidím, a
A nejsem jistý, já jsem obřím kritikem naší vládní koalice, obřím. Nemyslím, že nás moc takových, ale já se musím přiznat, že já jsem i velkým kritikem naší opozice parlamentní a nemám pocit, že to může dopadnout. No ale to je hloupý být pesimistou nebo být za skeptika. Tak obraťme list někomu. Ano, obracím list k těm zemědělským protestům. V minulém týdnu totiž byly dva. A my se pojďme to zastavit u toho 19.2., což bylo pondělí, kdy, myslím, že mluvčím těch protestujících byl jistý pan Jandejsek. Ten protest vypadal velmi sametově, protože vlastně nikde nic neblokovali, nikde nic nevysypávali. Nakonec proběhla jakási demonstrace, která byla označená za politický meeting, a to ještě ten nesprávný. Ale já bych to vzal od toho. Co si myslíte, pane prezidente, o tom, že ministerský předseda naší země řekne, že ten, kdo podporuje ten protest, je prorusky orientovaný a člověk s příklonem k Rusku, dokonce někteří komentátoři psali, že to jsou Putinovi lidé. A pak druhá věc, člověk, kterého vy musíte znát velmi dobře, pan Vondra, který dokonce předložil jakýsi důkaz, a nedůkaz, o kterém sám řekl, že to je falzum v ruštině proti těm lidem okolo toho protestu. Tak pojďme to takhle zhodnotit. Zatrvím, že čas plyne strašně rychle. Jak jsem pátral v hlavě, jestli to bylo minulý týden nebo předminulý, tak já jsem se mohl zbláznit z toho výroku premiéra. Já už jsem na něj zapomněl. On ten čas se pohybuje strašně dál a ta neuvěřitelnost toho výroku Vondry je pro mě prostě fascinující a neuvěřitelnost divadýlka Vondry, že nerozumí azbuce a že nezná ty podivný písmenka prostě, který mával, ale že on to nemohl teda číst, tak to já myslím práskněme na něj, že v 70. nebo v začátku 80. let studoval gymnázium a dělal maturitu z ruštiny, a takže nemůže být pravda, že ne, že ten text je pro něj totálně nesrozumitelný. Potom studoval na Přírodovědecké fakultě Karlovy univerzity, nedovedu v 80. letech, nedovedu si představit, že by se nesetkával s ruštinou. Tak to je divadílko, které je skutečně toho člověka nedůstojné a diskredituje jeho autentičnost a jeho pověst, já myslím, strašně, strašně silně. Myšlenka, že by pan Jandejsek nebo pan Veleba nebo další prostě se ptali Putina nebo na ruském velvyslanectví, jestli mají nebo nemají demonstrovat, je tak dětinské, že já váhám, jestli si na něco takového vzpomínám z toho komunismu, asi ano, ale spíš tak z těchto 50. než už potom pozdějících. Já myslím, že to už snad za Husáka by ani tohleto někoho nenapadlo, za Štrougala by ani, myslím, nenapadlo něco takového říkat. A tyhle ty politici jsou jak děti, prostě, no, těm není pomoci. Dobře, pane prezidente, ale ten konkrétní výrok, o kterém hovoříme, se musel z podstaty věci řady občanů dotknout. A to takže velmi, víte. A tak já se ptám, jestli to je jenom politická neskušenost, nebo jestli je to záměr vyvolat nějaký strach, obavu, budu nálepkován, když půjdu na příští demonstraci například, tak já to myslím, víte? To určitě, tenhle ten aspekt v tom je, ale já myslím, že to je prostě hloupost, mimo jiné. Že to je drzost, samozřejmě také, a tak dále, a neobhajitelný názor, ale já myslím, že to je trošku hloupost, protože to by myslící politik nemusel říct a kdyby přemýšlel, tak podle mého názoru by se do toho nepouštěl, do této debaty, tak tudy přeci cesta nevede a on to by to měl vědět. Překvapilo mě, kolik lidí, například z mého okolí, a že hovořím s hodně lidmi, mi říká, že si Alexandra Vondry
přestali definitivně vážit. To bohužel tak to musím říct, protože je to pravda, ještě před pár měsíci říkal, že by nemohl nikdy být na společné kandidáce do Evropské unie s jistým panem Niedermayerem a s jinými. A asi tedy ve světle těch podmínek ekonomických europarlamentu překousne i tohleto. Jakého Alexandra Vondru vy znáte? Tak já jsem ho poznal v tom listopadu 89, v té Laterně Mojvice, tam někde v tom podzemí, kde se tvořilo občanské fórum a první myšlenky toho občanského fóra. On tam pro mě byl v tom světě tamním racionálnějším hlasem, racionálnější tóninou než ty další lidé kolem Václava Havla. To říkám naprosto jasně, takže já, když jsem něco chtěl prosadit, tak jsem šel za Sašou Vondrou a řekl, že já bych zkusil navrhnout tadyhle to, myslím, že bychom to mohli prosadit a tak dále. Plus já vím, že on potom všetci odešel z toho, aby byl jenom hradním takovým, nevím co, on přeci dostal za odměnu, že šel dělat velvyslance do Spojených států. No já jsem v té době byl ve Spojených státech, tak když ne jednou měsíčně, tak bych řekl víckrát než jednou měsíčně. No a to jako velvyslanec vás čeká na letišti a je s váma ty celé 3 nebo 4 dny a večer vás ještě dovede do 5. patra hotelu pokoji a že ráno se vytkáme na snídani. Čili já jsem s ním prožil řadu dnů a pochopil jsem, že on tam přijel se učit. On tam přijel se učit, on chodil na všechny možné přednášky, učil se prostě pochopit ten západní svět a tak já myslím, že do sebe tehdy investoval, tak já v něm viděl naději určitou. Hodil byste mu hlas? Cože? Jestli byste mu hodil hlas do evropského? Určitě ne. Tak jdeme k další, mimochodem, ty evropské volby, oni se teď formují už ty kandidátky. Je tam už někdo z těch kandidátů do evropských voleb, kdo vás zaujal, komu prorokujete, že by měl naději? Dokonce jsem četl, promiňte pane prezidente, že bude kandidovat slavný český básník, jehož poezie je přeložena do 8 jazyků a vydává se v celém světě. To nevím, který by tam... Pan Zdechovský, Tomáš Zdechovský, on je básník. On je skutečně básník. On je básník a píše ve své knize, že jeho sbírky básní se prodávají, byly přeloženy do 8 jazyků, včetně japonštiny a tak. Podívejte se, jaký kredit nakonec někteří ti kandidáti mají, tak myslím tím... A ten bude za Lidovce, jestli tomu to všechno... Ano, za Lidovce, za stranu Lidovou, prosím. No nevím, tak já jsem toho pana nikdy ještě neviděl, jak já jsem známý nesledovatel televize, tak já řadu těch dnešních našich politiků, já myslím, že to je silné slovo použít, ale těch lidí v politice se pohybujících, jako je pan Zdechovský, já je fyzicky neznám, já ne, jak vypadá. Netuším, že je básníkem, netuším, že si jeho díl světoznámým asi není, ale já hlavně si myslím, že to je takový lidovecky zásadový člověk, takže on určitě hlásá nějaké základní křesťanské ideje a možná, že mu to nějaká nakladatelství tisknou, ale většinou to asi budou sami zdaty, ne? No nevím, má to napsáno v knižce v 8 jazycích, takže že se vydávají včetně japonštiny. No, jinými slovy, k evropským volbám zatím nemáme moc co říct. Nevidíte tam obr silného kandidáta. No ne, tak Evropa má obrovské problémy a my jsa v Evropě máme obrovské problémy. I díky ne Evropě, ale Evropské unii. Že by toto mělo být zásadním tématem těch evropských voleb. Když to nazýváme evropské volby, volby do Evropského parlamentu je přesnější slovo, tak já myslím, že téma pro ty volby do Evropského parlamentu je spousta. Já jenom mám pocit, že ten základní problém té Evropské unie, to znamená, jestli má
smysl násilně unifikovat všechno možné i nemožné a řídit to z jednoho centra v Bruselu, ač země jako Finsko a Kypr a Portugalsko a Česká republika a další a Irsko jsou diametrálně odlišné, že by o tom se mluvit mělo, to je naprosto jasné, jestli to má smysl, jestli to něco přináší, ale já myslím, že tyto problémy budou v evropských volbách úspěšně zamlčeny, vymlčeny, promlčeny, ty skoro nikdo nezvedne a nevěřím, že by některá z našich stran pěti vládní koalice tyto problémy pojala jako vážný, zásadní, osudový problém naší země a vůbec Evropy jako celku. Nevěřím. Dobře, a to se zase teda na moment vrátíme k těm protestujícím zemědělcům. Jeden ze zásadních požadavků, které oni tedy artikulovali během toho protestu, bylo odstoupení od Green Dealu. Vy mluvíte o velkých evropských tématech a bezesporu Green Deal jako takový tím tématem je i pro příznivce i nepříznivce. Domníváte se, že je možné vůbec protestovat? Ano, ale že takový požadavek odstoupit od Green Dealu v roce 2024 uprostřed Evropy je možné? No ne, tak teoreticky to možné je, ale politická atmosféra v zemi a politická konstelace to naprosto vylučuje a není to v tomto případě bohužel realistický projekt, protože Green Deal, mám strach, někteří lidé netuší pořád ještě, co to je, i když už se o tom tolik let mluví, že by každý měl jistou investici udělat si sám a snažit se pochopit, co to je, když ne, tak my během několika týdnů vydáme knížku Tomáše Přicháčka o Green Dealu neboli o zeleném údělu, tak já ji příště bude, ale možná jo, já ji příště sem přinesu, tak kdyby si to někdo chtěl přečíst, tak bychom to tady mohli přes vás prodávat, protože to je smrtící, nemilosrdná, zásadní, fatální kritika Green Dealu, jaká u nás ještě v tom souhrnu nebyla ještě naformulovaná. Takže kdyby lidi chtěli zainvestovat něco do sebe a do svých znalostí, no tak ať si přečtou knihu tuto nebo nějaké podobné texty. Lidi tomu nerozumí a nevěřím, že je to pohne k tomu, aby udělali nějaký zásadní politický krok. Prostě nevidím to. Proto jsem říkal, že díky za to, že ti protestující farmáři to zdvihli, toto téma, bezvadný, je to úžasný, jenom mám pocit, že nás pořád ještě málo kdo to cítíme takhle silně a tak zásadně. Takže myslíte, že protestovat ano, ale zároveň cítíme jistou beznaději? No ne, tak já myslím, že jedna věc je protestovat a to ano, druhá věc je protestovat způsobem, ale s myšlenkami, které jsou realizovatelné a já myslím, že je velmi potřeba odlišit, které myšlenky jsou realizovatelné v našem myšlenkovém a politickém klimatu, rozložení ve společnosti a druhé myšlenky, nebo pochopit přesně, co jsou myšlenky, které vyžadují totální opuštění našeho politického, myšlenkového, filozofického klimatu a uvažování. Tak já myslím, že ty naši protestující, nejenom v případě tohoto, ale v řadě dalších věcí, tyhle ty věci přísně prostě neodlišují. Co jsou parametrické dílčí změny, které kdyby se udělaly, bylo by dobře a kdyby je náhodou i tahle vláda začala dělat, tak by bylo dobře. Nicméně Green Deal ano či ne, není tato věc. To Green Deal odmítnout je revoluční, koncepční, zásadní změna, která vyžaduje změnu politiky, ale ta vyžaduje změnu myšlenkového schématu, který v našich hlavách je. No a pokud totálně zvítězila ideologie europeismu na straně jedné
a totálně zvítězila ideologie environmentalismu nebo zelenosti, teda, abych to řekl jednodušším českým slovem, no tak než někdo opustí tuto myšlenku, no tak, tak nemá smyslu bourat Green Deal. To není prostě možné, to nepadá v úvahu. Je možná parametr nějaký toho Green Dealu změnit ve smyslu, že ten povinný zákaz spalovacích motorů bude o dva roky později, než kolik to dneska soudruzi z Bruselu navrhují. Takovéhle změny možné jsou a pokud by byly provedeny, tak je to jenom dobře, ale mluvíte-li o zrušení Green Dealu, to je něco úplně jiného. Na to tady není myšlenkové klima. To, kdybychom šli na ulici dneska, tak to budeme lidem pro smích. Na druhou stranu se vám musím přiznat, že od té doby, co jsou zakázána ta plastová brčka, mně se nějak žije líp, já to cítím, pane prezidente. To je moc hezký, moc hezký. Já nesvědčí někdy, to. Někdy použil plastové brčko, takže mě to nechává. To, ten příběh s těmi plastovými brčky o celé absurditě toho. Absurdit je tisíc jedna. To v čase se vždycky ta nejextrémnější věc proměňuje. Já myslím, že na začátku byla přeci debata, jestli ty banány nejsou moc zakulacené, jestli se na to ještě někdo pamatuje a tak dále. Ne, nedá se to trivializovat. Prostě my jsme přijali s mým totálním odporem zelenou ideologii jako základní prvek našeho myšlení. My v množném čísle, země, společnost, takže proto Green Deal je součástí toho a jako mírně ho změkčovat bezva, na to bychom možná někoho našli podporu toho, ale odmítnutí této naprosto bludné a ničivé myšlenky na to není a o tom ty volby do Evropského parlamentu bohužel určitě nebudou. Nevím, jestli přijde nějaká politická strana, která se zúčastní těch voleb, nevím, kolik jich vůbec bude, nevím, už se to ví, nebo už se museli, nemuseli se ještě přihlásit ty strany, takže budou desítky, typoval bych. No. Tak nevím, jestli někdo přijde s takhle radikálním požadavkem. No, ale toho bych volil teda, to se přiznám. To ale tady prohlašuji celá zřetelně. Ale básník světového významu je tam jenom jeden. Tak pane prezidente, teď pojďme na naše tradiční ukrajinské okénko. Mě myslím, že řadu lidí zaujalo vaše slova na Echo 24. Doufám. Já jsem řekl něco o to. No, tak například, jo, o českém mindráku z událostí 1968 doslova říká, jo, jistý Václav Klaus, ten konflikt zatemňuje uvažování a Češi zamindrákovaní, že se nevzpouzeli v roce 1968, jsou teď největšími podporovateli Ukrajiny, že to těm Rusům teď nandají za nás, jsou vaše slova. Já si potom říkám, jak je možné, že tedy podobně jsme se taky nespouzeli ani za druhé světové války v Německu a že to teda nehrajeme na obě strany. Tu nenávist třeba. Za prvé, ano, my nejsme Poláci, kteří budou na koních se šavličkama bojovat proti tankům německým v druhé světové válce. My nejsme ani Maďaři, kteří v roce 56 vytvoří něco úplně jiného, než co jsme kdykoliv mi udělali. Ano, je to něco typicky českého a patří to asi k české mentalitě. Druhá věc je racionální úvaha, jestli se Beneš mohl nebo měl bránit, jestli se v roce 68 měl generál Svoboda vzpomenout na svá válečná léta a vyvolat všeobecnou mobilizaci nebo ne. Já myslím, že v obou těchto případů je to sporné a možná, že to zabránilo zásadnímu krveprolití. Takže já nejsem fatálním kritikem tohohle. No nicméně, k té Ukrajině. Nicméně prostě takový pocit mindráku tady u nás je, že my jsme, že ten rok 38 už neodpáráme někam, ale ten 68 je ještě bližší, no tak
teď se tvářme jako fatálně proti Rusky a tak dále. To já tady u nás cítím a myslím, že to také postrádá jistou racionalitu tohleto uvažování. A to jsem se snažil říkat, já už to říkám několik let, že to teď nějak se zrovna stalo včerejší debatou na Echu. Najednou předmětem dnešní debaty je něco jiného. Pro mě je to opakovaná moudrost nebo nemoudrost. Mimochodem tam také zaznělo, že se nemá bavit o tom, co se stalo před 2 lety, ale je nutné analyzovat, co se dělo na Ukrajině a v regionu před vypuknutím války. Tak povídejte. No ne, to je další moje věta, kterou jsem letos říkal v Davosu, v Mnichově, ve Vídni, minulý týden v Istanbulu na velké konferenci. Tak já vždycky prostě protestuji proti tomu, aby se veškerá analýza přestala točit pouze kolem toho dne D, kolem toho 24. února 2022 nebo 7. října 2023 v Gaze. Ano, to já myslím, že když zůstaneme na těchto těch bodech a vynecháme to všechno předtím a to všechno potom, no tak se nedobéřeme ničeho. Já vidím zhoubu našich politiků, kteří zůstávají u té jednosměrné konkrétní akce toho konkrétního dne a nechtějí brát dohromady v úvahu to všechno předcházející a následné. Takže to je moje tvrdá kritika, kterou pronáším opravdu, opravdu všude následně a nevím, co bych k tomu dalšího řekl. Prostě já jsem byl v tom Istanbulu taky před 2 lety a to bylo po 24. únoru a já jsem říkal, nezlobte si, já vám tady přečtu, co jsem tady u vás na stejné konferenci vyslovil v roce 2015, což bylo rok od známých majdánských událostí a rok od převratu, který proběhl na Ukrajině a tak dále. A já jsem mluvil o tom, začíná válka, začíná to nezodpovědnost světa, že to nechává, dopouští, aby se to stalo. Já jsem citoval své věty z projevu v roce 2015 v Istanbulu. Neboli já to považuji za naprosto zásadní a pokud tohle nepřekonáme, tak se k žádnému slušnému výsledku nemůžeme nikdy dostat. Prostě já vím, že to naši Černochové na straně jedné, Zdechovští na straně druhé, Vondrové na straně třetí prostě nikdy nepřekonají. Ty budou mluvit vždycky o tom jednom dnu a ještě jedno barevně. Ještě k tomu vašemu vystoupení v Istanbulu. Vy jste tam tedy plédoval za tu mírovou konferenci. Kdo vlastně má, pane prezidente, tady v případě arabsko-izraelského konfliktu nebo v případě rusko-ukrajinského konfliktu pouvoir na to uspořádat mírovou konferenci? Mluvím o mezinárodní komunitě, kterou můžeme jakkoliv definovat a vybírat a mluvím o velkých světových hráčích. To je mi naprosto jasné. To není ministr zahraničí České republiky ani předsedkyně vlády Estonska. Prostě to jsou velcí hráči. Ty já obvinuji, že dopustili to, co se stalo. A já říkám, my všichni jsme spoluviníky toho, co se děje na Ukrajině i toho, co se děje v Gaze. Prostě to je asi tak můj pohled, který se liší od našich bojovníků, kteří by urychleně už chtěli posílat mladé vojáky, naše rekruty někam na Ukrajinu. No, začíná se znovu mluvit o vojenské službě. Je to jenom jakési politické gesto, nebo směřuje to k tomu. Navíc pan Řehka, náčelník generálního štábu, mám pocit, že nás systematicky připravuje na to. Skoro bych řekl, že straší. Podívejte, že se u nás bude válčit.
Já myslím, že oni se na to těší, tyhle ty lidé. A je to děsivé a zoufalé. A jsou to takový gaučoví generálové. Nejsou to generálové, kteří někde stáli v tom zákopu a bojovali. Těm se to kecá strašlivě snadným způsobem. Ale ten gaučink a tam jako něco zásadního popít při tom nevím jaký nápoj, tak to se hrdině bojuje prostě v Avdiivce. Dneska to je o kousek horší a ty lidi si hrajou divadlo, jakože něco takového není tématem. Prostě je to tématem. Jenom k té vojenské službě já bych to trošku zvolnil. Někdo mě možná opraví, já už fakt v té aktivní politice nejsem, ale my jsme nezrušili, jestli se nemýlím, za mé vlády to, že člověk že by se nemohlo stát, aby byl člověk muž povolán k odvodu. To jsme my u nás nikdy nezrušili. My jsme jenom zrušili povinnou vojenskou službu. Takže jestli mě někdo teď z právníků neopraví, tak naše zákony ještě umožňují to, abychom začali volat tolika leté k odvodu. A takže... Dokolika je to let? Prosím? Dokolika je to let? Dokolika let? Já se přiznám, že nevím přesně. Ale podstatná věc je odlišení té takové obecné povinnosti versus povinná základní vojenská služba. Myslím, že u nás lidé tyhle ty věci velmi, velmi směšují. To druhé nemáme. To se zrušilo za mé vlády s mým skřípáním zub, že jsem věděl, že by to mladým pánům na pár měsíců přijít chvíli, aby jim někdo velel a ne, aby oni pořád veleli sami sobě. Se mi to zdálo jako velkou škodou, že o to ty mladí přijdou. Ale to myslím, že jsme nezrušili to ještě to obecnější. Okay. Tak to nevím teď. Tak ještě v minulém týdnu vyběhl jakýsi průzkum, tuším od společnosti. Počkej, vy věříte průzkumu? Nevěřím, ale jiná čísla nemám. No. Vyběhnul průzkum, že 60% občanů České republiky si přeje konec války na Ukrajině. Promiňte, 70% občanů. I za tu cenu, že Ukrajina přijde o část území, neboli že připadnou Rusku. Je to nejrychlejší a v této chvíli nejméně bolestivější východisko. Kdo se dívá opravdu na ty záběry z té Ukrajiny, podobně jako kdo se dívá na záběry z té Gazy, tak musí trvat na tom, že musí okamžitě dojít zastavení válčení. A jestli někdo je takový hlupák, a to byl mimochodem závěr a velký potlesk mému vystoupení v Istanbulu minulý týden, že přeci není možné požadovat zastavení nějaké elementární příměří a zahání negociací, není možné znamenávat to tím, že se vrátí situace do stavu před 24. únorem 2022 nebo 7. říjmem 2023. Já tam jsem říkal a opravdu jsem dostal potlesk na otevřené scéně, říkal jsem, ten potenciální výsledek všech těch negociací by eventuálně mohlo být něco takového. Ale musel by to být výsledek těch jednání a nikoli v předpoklad těch jednání. Kdybychom měli vždycky začít jednat, když už jsou výsledky hotové, no tak není potřeba jednat, tak to je možné rovnou přijmout ten předem daný výsledek. Neboli ta větička, že není možné předem se vrátit do bodu nula a začít diskutovat, co dál. A musíme vzít to, kde jsme a diskutovat o tom, jak se třeba přiblížit k bodu, který by někdo považoval za bod nula nebo něco takového. No, dnes tuším někde na novinkách jsem četl prohlášení prezidenta Putina, že si politici Evropské unie tak trošku zahrávají pohrozili jadernou zbraní a dokonce údajně řekl, že by to mohlo znamenat zánik civilizace.
myslím, že reagoval na onu slavnou, na ono setkání, kdy premiér Fiala řekl, že se nebude, že se neuvažuje o tom, že by vojáci Evropské unie zasahovali na Ukrajině, a pan Macron to potom nějak uvedl na pravou míru. Znáte ten příběh? Ne, nepřesně, ne úplně přesně. No, tak to je jedno, nemohu ty jednotlivé věty ale takhle. Ale podstata toho, co říká Putin. No tak pochopil jsem, že premiér Fiala udělal výrok, že nepředpokládá, že bude posílat vojáky na Ukrajinu. Toho jsem si výroku všiml, to je hodně hezké a to rád slyším. Zdá se, že většinový názor na Macronově setkání byl trošičku možná jiný než ten Fialův a tak dále. Nevím, jestli se Fiala tam odvážil. Tuto větu, kterou potom řekl následně z ticha pražské kanceláře, jestli se to odvážil říct na tom setkání Paříže, nemám sebe menší informaci o této věci. Nevím, já myslím, že je škoda Putina provokovat nějakým silným, zbytečně silným výrazům, nebo eventuálně zbytečně silným krokům. Prostě začněme, světová komunito, začněme vážně jednat a vyjednávat, začněme tlačit všechny zúčastněné strany těch válek k tomu, aby se také posadili za ten jednací stůl. Začněme my všichni jako náš úkol a úkol pro nás. A já opravdu vidím i kolem sebe doma a v rodině a tak dále, že najednou se mě ptají lidé, a nebude válka? A to ne, aby naši vnuci šli do války a takhle. Najednou něco, co se ještě před krátkou dobou zdálo naprosto sci-fi, tak se prostě stalo dnešní českou realitou. A mám pocit, že naše vláda by měla i k tomu přihlédnout, ale to by nemohl v ní dominovat postoj paní Černochové. Já jsem si nevšiml přesně toho výroku Macrona, jak jste Xavere říkal, ale já jsem si všiml výroku paní Černochové, která byla tázána, jestli souhlasí s výrokem premiéra, že nebudeme posílat naše vojáky na Ukrajinu. A já jsem četl její výrok, kdy ona řekla, já se s tím výrokem teprve budu muset seznámit, jestli to opravdu takhle řekl. To je pro mě fascinující závěr. Tenhle bych rozehrával jako domácí věc. Tím, myslím, jasně naznačila, že to vidí hodně, hodně jinak. Tak ona, když ona říká pořád, že nezbírá kabelky, ale pistole, no tak možná, že ona by mohla jít v čele armády někam do Záporoží. To ukáže čas. 2,3% inflace. Očekávalo se, že to bude kolem 3%. Je to úspěch, pane prezidente? Očekávalo se, nevím, kdo očekával, jo, ale no. Prostě, no, tak jsou... V článku vašeho pana Weigla, to tady čtu, vesměs prognozující hodnoty nad 3%. Dobře, detail. Nekontroluju články kolegy Weigla. Ne o tom, že prostě přeci jenom, že ta inflace je tvořena měnovou politikou, množstvím peněz v oběhu a podmínkami, za které ty toky peněz běhají, neboli za ty úrokové sazby, které to umožňují. Že toto zásadně působí a že všechno ostatní je druhotné, je také jasné. Že on ekonomové, a jestli to nejsilněji řekl někdo, tak to byl Milton Friedman, který říkal, že ta měnová politika působí, ale způsobí, a nejslavnější jeho věta před 60 nebo 55 lety, působí, ale působí s dlouhým a proměňujícím se zpožděním.
Čili to dupnutí na brzdu tou naší centrální bankou a zvýšení těch úroků až na těch 7%. Samozřejmě bylo jasné, že své důsledky mít bude, a teď jenom o tom, my nemáme 100 let stabilní ekonomický systém, nám ho nabouralo celá řada historických zásadních zlomů a přeměn, takže nemáme takové dlouhé časové řady, abychom z nich mohli přesně odhadnout délku toho zpoždění. Ano, no tak to zpoždění, to trvalo to, když skončilo to zvyšování těch úroků, jestli se nemýlím, opravte mě, v červnu 2022, no tak prostě jako, že by to mohlo být 5 čtvrtletí, 6 čtvrtletí je standardní ekonomická úvaha, no tak to je přesně dneska. Takže že to zapůsobí, že ta inflace klesne, určitě. Úvaha, že předpokládalo se, že 3 nebo 2,3, to už je z říše pohádek pro děti. Prostě nikdo nic takového nemohl předpokládat. Navíc my prostě nejsme v idylickém systému, kde by státy nezasahovaly do té inflace. Tuhle cenu zmrazí, tuhle naopak zase uvolní v jednu chvíli, v druhou chvíli, a jestli když se zrovna trefí tyhle ty chvíle opačně, tak najednou ten pokles vypadá statisticky veliký, on v reálné situaci možná tak veliký nebyl. Čili hledejme trendy, ne ty bodové, okamžikové výsledky. Ano, při brzdění měnové politiky muselo mít tento efekt a muselo mít efekt po dlouhém časovém zpoždění. Na závěr musím říct, pane prezidente, že velkou radost nám dělá druhý díl, pane prezidente. Stále občané, jo, si to kupují, naši diváci, a každý tam chce váš podpis, takže... Ne, Xavere, to jako, že mě urážíte tím, že to není vyprodané a že to lidi nechtějí, teda jak je vidět dostatečně, tak nevím, no, jak to a je. A víte, nevím, proč to není vyprodané? No. Protože jich nemáme dostatek podepsaný, milý pane prezidente. Teď si musím sednout a podepsat. Ale já k tomu chci dodat, je to na e-shopu XTV, že s velkou radostí tady představíme knížku pana Břecháčka. Nejpozději, tom zeleným dílu, nejpozději, když tady budete vy, ale věříte, jestli uvidíte pana Břicháčka, že ho zveme k rozhovoru i s tou knihou. Určitě. No to jsme tady zejména ten... Teď jste mi všem připomněl hrůzu, že já jsem k ní měl napsat předmluvu a to jsem ještě nenapsal, takže ještě to bude pár dní trvat, než půjde kniha do tisku, ale jinak je absolutně hotová. Už máme krásnou obálku té knihy, kterou poprosili jsme Milana Knížáka, no a on nakreslil návrh obálky svým typicky brutálním knížákovským způsobem, svět rozseknutý takovou nějakou zeleným klínem, prostě, který rozbíjí, ten Green Deal rozbíjí soudobou civilizaci, tak avizuju i knížákovou obálku. Těším se na příště, pane prezidente. Naschledanou. Naschledanou. Tak to byl 48. díl pořadu Pane prezidente a naším hostem byl jako vždycky pan Václav Klaus.